Ráčil si mne, pane mincmistře, na dobu odpolední obeslat. Abych zpráv jistých nabil, zda páni nákladníci šachty, řečené Červený lev, něčeho podnikli k retuňku maršeníka Brtnického, který tam před 5 dny skrze výbuch jedovatého povětří dolového zasud byl. Páni nákladníci maršeníka zastrace nakladouce ničeho si netroufali. Ale včera prý nějací štejgíři a hašpléři, nevím z čího nabádání, z kaňku porůznu se zběhli a jali se zřícenou šachtu i štolu nově prosedat, aby prý buď maršejdníka při životě, nebo aspoň mrtvé tělo k pohřbu křesťanskému vyhledali. Ubohý člověk zůstavil po sobě mladou ženu se sirotkem kojeňátkem. Ta žalostivě hladem by zmírala, kdyby paní vznešená nebyla jí z křesťanské lásky štědře obmyslila 2 pecny bílého chleba a 5 kopami českých grošů. Já, pane hofmistře, obeslal jsem na dnešek také pány šepmistry, kteří v tomto měsíci rozsuzují rozepře. Chci přítrž učinit všem těm divokým výstupkům, jež na horách Kutných na potupu řádu dobrého a poctivých lidí pohoršení provozuje výtržník, zhýralec a frejíř Mikuláš Dačický z Heslova. K vyrovnání váhy spravedlnosti dlužno však dosvědčiti, že pan Dačický je muž na smyslech bystrý, světa zkušený a v literárním umění a jazycích starých nad mnohé mistry a bakaláře učený a zběhlý. Že pan Dačický evangelického jest religionu, moje paní manželka téhož religionu jsou s vyznavačkou horlivou, vždy pana Dačického ochotně z jeho neřesti vymlouvá. Já však jenž k pravému religionu katolickému se hlásím a věrným jsem služebníkem jeho milosti císaře a krále Rudolfa, já panu Dačickému v jeho výstupcích dále folkovat nemohu a nesmím. Také souzen bude za to, že onehdy před klášterem Sedleckým z bujnosti a násilně políbil počestnou paní Žovku, manželku pregéře mince Tobiáše Třísky. A pro ten šprým by měl citírován býti před právo městské? Tříska vznesl žalobu před pány šepmistry z nášku cti ženy počestné. Nás oba té pohoršlivé případnosti svědky očité na svědomí dožaduje. Podejž byl Tříska tak bezpečen její poctivostí. Lidem jde řeč, že mladá a spanilá paní Žovka, kteráž jen kvůli světské mamoně s obstarožným Třískou oddati se dala, víry manželské jemu nezachovává a scestně se chová s Davidem Wolframem, Rut a Kizu horních šmelcířem kumštovním. Toť utrhačství jest ohavné, jistě jsou mysle puštěné od podobojích, neboť paní Žovka, Wolfram i Tříska religionu jsou katolického. No, pane Viléme, jeď starobilé to propovědění neníž prochu, aby v něm nebylo pravdy trochu. No, a po mém soudu je ten pan David Wolfram jistě nějaký obmyslný a fortelný mužíček. Jeho milost císař a král Rudolf sám ráčil jej sem k horám poslat, aby zde alchymistickým kumštem svým jalové perky a kyzy ušlechťoval, šmelcoval a ve stříbro měnil. Týž Wolfram byl v zemi Saské v horním městě Freiburku hutmistrem a že tam kumšt jeho s velkým užitkem se potkal, to svými atesty a pasporty, které u mne deponíroval, poctivě doložil a dokázal. Zde na horách již od několika měsíců ve své huti, kamž noha člověka smrtelného vkročit nesmí, na košty jeho milosti císařské tajemně šmelcuje a už mnoho tisíc tolarů dobrého rázu kumšto mě prošmelcoval. Ale dosud nic užitečného nevyšmelcoval. Ale vyšmelcuje. Alchymistům jeho milost císařská dobře vyrozumívat ráčí. Pan šmelcíř Wolfram prosebně vaši milost vyhledává. A také páni šepmistři urozený pan Mikuláš Vodňanský z Čažárova a pan Jindřich Labuška. Uveď sem šmelcíře Wolframa a vedle do síně páni šepmistry. Jak si přeješ, urozený pane? Počkej ještě, pane Zdeňku. Svůlí pana otce svého dal se ke mně na službu, aby s mravům dobrým a způsobům panským se přiučil. Ty však svévolně plichtíš se k panu Mikuláši Dačickému. Vaše milosti... Popíj s ním času nočního v domě šenkovním u mědínku. Vaše milosti, pan Dačický mě mnohé příběhy poučné vypravuje a také mi ze svého libráře knihy některé užitečné ke čtení zapůjčil. Zakazují tobě všecky schůzky s tím zhýralcem, rozumíš? Rozumím, urozený pane. A teď přiveď pana Wolframa. Předstupuji před vaši milost s prosbou za další náklad 5000 tolarů na pořízení všelikých tajemných species a příprav ke kumštovnímu ušlechťování jalových perků a kizů horních.
Já tobě peněz takových, jakož jeho milost císař rezolucí svou milostivě nařídit ráčil, vydám. No a kdy počne z tvého šmelce kumštovního stříbro vycházet do mince královské? V několika dnech už dozraje stříbro v 10 velkých kádích v nejlepší fejn. Potom i hned odvedeno bude do mince. Nože, vydáme ti ten další náklad. Díky milosti. Tu žádost poctivou ještě k vaší milosti činím, aby mi ráčila vydat také moje atesty a pasporty. Aj, proč? Já začasté od lidí zlých naříkán bývám, jako bych byl šibal nějaký. Ano, prý pan Dačický píseň jakousi nařklivou o mě složil. Abych mohl poctivost svého kumštu dovozovat, jsem pasportů a atestů svých velmi potřeben. Nuže, budiš ti toho přáno. Pane hofmistře, vydáme panu Šmelcíři z kasy královské 5 000 dolarů. A nyní pojďme do síně jednat s pány šepmistry. Pojďme. Vivat rex Rudolfus Secundus. Učený tento potentát ráčil zřídit mě při těchto horách stříbrných ptáčníkem. Já tu s učeností své alchymistické budku sobě způsobil a pěstuji čižbu. V té budce sedím a nápodobně jako slavík nějaký hvízdám a ze všech světa úhlu jako do klece nějaké sletají se líbezní slavíčkové tolárkové do mého měšce. Dnes zlapám ještě poslední a potom pryč z horkutných. Rač se posadit a posečkat. Paní Žovka. Ráčila si dnes obdržet mojí ceduli pečetěnou? Ano, ano. A jsi hotova se mnou pryč od Hordoříše uprchnout? Můj milý, já ráda bych s tebou pryč sedala a zbyla se svého muže starého, s nímž není žádných líbezných radostí než samých kyselých žalostí. Ale což, kdyby nás při tom utíkání slídní rychtářovi Byřicové polapili, dostala bych potom partu s podpranéřem. O, já listy fedrovními a oglejty dobrými bezpečně budu opatřen. A což potom v říši? Tam v rozkoši líbez nebudeme žíti. Já sobě na 30 000 dolarů poctivě na hospodaři. Nuže, paní Spanilárci, prchneš se mnou. Ach, ty smocí kouzelnou mě k sobě přičarovala. Ještě dnes, času večerní. Ano. Rci, prosím, kde vy najíti se mám, abych tebe očekával? Kde, kde? Snad u brány Kouřímské? Avšak ne, tam ne. Snad... Ovšem, že jsem byl před pány šepmistry a pana mincmistra obeslán. Můj muž, na outěk už jsem připravena. Zde lístek s udáním místa, kde se setkáme. Oh, paní Žovko. Jak povídám? Urozený panáčku, já byl skrze obecního servusa před jeho milost pana mincmistra a pán šepmistr obeslán k vedení pře proti panu Mikuláši Dačickému ze Slova. A poněvadž se pan Dačický posud před právo nedostavil, vyhledám jej. Jen račte, urozený panáčku, vejít do domu šenkovního k Mědínkovům. On jistě tam při truňku se vynachází. Ach, můj zlatý mužíčku, moje medové srdíčko. Ach, můj líbezný papoušku. A pan šmelcíř Wolfram, vy snad ani mou ženušku neznáte. Tento anděl vaší manželkou? Ovšem, moudře a rozšafně pravíte jí býti andělem, neboť ctnost její jako nejlepší stříbrná ruda glancovitá jasnou záři od sebe vydává. A ty, můj papoušku, také tohoto pána v povědomosti nemáš? Co živa jsem pána toho nespatřila. Ona vždy pravdu mluví, čistou jako slovo boží a ke mně velikou láskou touží. Staré propovědění sice oznamuje starý muž a mladá žena holé neštěstí, ale u mne skrze milost boží zjevný opak toho světlo se spatřuje. A proč? Protože jsem sobě u pána boha milého zásluh nemalých vydobil a zejskal, řekněte například na horách Kutných, Tobiáš Tříska, mince pregéř. A hned jeden každý to slyše dodá. A pozaunéř výborný. Ano, pozaunéř výborný, neboť já už skrze 30 let při kostele v klášteře Sedleském, omších hrubých a nešpořích, k oslavě boží na pozaun troubím. A pán Bůh všemohoucí
Mě toto mé sobě milé a líbezné na pozaun troubení vším dobrým na světě odměňuje. Mám mladou ženušku lahodné tvářnosti a spaněle urostlou, jako by ani nebyla nízkého splození, nýbrž osoba urozená. A tam mě víry manželské bedlivě zachovává. Spanilá paní Žovka, nejlíbeznější fraucimor perla a klenot hor Kutných, kdo jí zhlédne láskou touží, srdce se mu žalem ouží. Pryč, pryč, člověče sodomský! Pan Tobiáš Tříska, který kontrfaj jeho milosti císaře a krále našeho na tolary préguje a k oslavě všech nebešťanů lahodně na pozán troubí. Pryč, pryč, bezbožný luteriáne! A pan David Wolfram, muž zázračný, alchymista, nigromatikus a kouzedlník, Kristus proměnil vodu ve víno v galilejské káni, pan Wolfram jalové perky ve stříbro mění v dubové kádi. Doufám, pane z Heslova, že neobmýšlíš mě šprýmem tímto na mé poctivosti zlehčovat. O nikoli, ne. Však soudím, že ano. Neboť jde vůbec pověst, že jsi mě jakousi písní nasklivou škalířoval a v lehkost uváděl. Inu, mně se ovšem při panování těchto hor stříbrných leda co nelíbí. Neboť Kutná hora je sná podobně jako velká kuchyně, ve které jest mnoho zbytečných a daremných kuchařů, z nichž jedni strojí, druzí vaří, třetí pekou smaží, solí udí, a co nastrojí, z toho sami nádherně a epikurejsky pangetýrují a pána svého hladem umoří. A tak jest při těch horách quod officia tot fures, to jest, jak by po česku řekl, kolik služebníků, tolik zlodějů. Pane z Heslova. A proto jsem složil následující kratochvilnou písničku. Kutná hora jest zajisté všech zlodějů stanoviště, kteří berou, kradou čistě, chtít se vládnout v každém místě. A když sobě dost naberou, odtud zase se poberou, z toho své rozkoše mají, Čechům pak se posmívají. Hlavní šibal, kterého znám, ten se zove... Pane z Heslova! Jak? Já nevím sám. David Wolfram, David Wolfram! Cože moje jméno jste? Já zloděj, aj lotře zvědaný! Ty šibale všetečný, ty mě člověku urozenému lotru spíláš? Hrom do toho, tebe já zesekám, že tě žádný bradíš svými flastry nespraví. Svatá, pane Barbaro, pomoz! Kdo jste člověk dobrý, pomoz! Ale Mikuláš, nešanuj ho! Jen ho pořádně píchni! Co se to tě děje? Hordy dolů! Proč se to vše událo? Vaší milosti, poníženě oznamuji, že pan Zeslova příčinu dal skrze přečítání této písně nařklivé. Kutná hora je zajisté všech zlodějů stanoviště. Aj hle, moudří a opatrní páni šepmistři, píseň ta potupná. Mordérského napadení horního oficíra jeho milosti krále na vlastní oči jste spacili. Činím k vám vyzvání, abyste mocí úřadu svého pana z Heslova i hned přísně examinírovali, ortelovali a v trestání vzali. Vaší milosti, služebně na paměť uvádím, že Tobiáš Tříska dříve stížnost svou na právo městské vznesl. Ale věc královská... Pořadem druhá pojednána bude, neboť práva městská hor Kutných ustanovují, aby pře v tom pořadí, jak byl kdo před právo předstoupil, souzeny byli. A nikdy přednost míti nemá boháč před chudým. Nuž dobře, páni šepmistři. Zde, pane šmelcíři, 5 000 dolarů na šmelckům štovní a zde tvoje atesty a pasporty. Tvým řečníkem při právu městském budu já sám. Tolary, atesty a pasporty? Aj. Vaše milosti, pokorný dík. Naschledanou, pane Wolframe. Tobiáši Třísko, oznamte svou stížnost. Neděli právě minulou, v den památky svatého Víta, jsem na kůru při kostele kláštera Sedleckého omši hrubé in musica figurativa Bohu libě znot na pozaun svůj nábožnou píseň k nebesům vytruboval. A moje manželka
zde in persona úctivě přítomná paní Žovka, moje svrchu dotčené na pozaun troubení pod nařčeným kůrem stojíc s nábožnou myslí poslouchala. Když jsme po mši svaté z nadřešeného chrámu páně vyšli. Tu náhle, když jsem o sebe žádné péče neměla, připlichtil se ke mně pan Mikuláš Dačický a na pohoršení všech dobrých lidí, jako bych frejířka nějaká byla, mne objal a políbil. Hodláš, pane Zheslova, nevinu svojí odvozovat? No, znám se k tomu políbení. A proč si dopustil se této injurie, pane Zheslova? Inu, já seděl ten den času raního v domě šenkovním u mědínků s některými pány při truňku vína. A to byla řeč vedena o žalostivé případnosti na couku, tak řečeném Červený lev. Mně líto bylo zasutého maršejdníka Brtnického. Zůstavil po sobě ve vdovství ženu a nemluvňátko v syrobě. Prohodím tak. Inu, měli by ti lakotní páni nákladníci Červeného lva ofěrovat ti nějaký náklad peněžitý na jeho vydobití. V tom jde ulicí paní Žovka. O čerta toť čistě urostlý fraucimor, pravý pan Smíšek z Vrchovišť. U všech čertů, povídám já, sázím 100 tolarů širokých, že paní Žovku ještě dnes, až z kostela Sedleckého zemše papeženské půjde, obejmu a políbím. Platí, platí, zvolali pan Salava z Lípy a pan Materna z Květnic. No a já tu sázku vyhrál a těch 100 tolarů nabil a vyzejskal. Ale urazil si tím urozených panáčku pro prýmo samého pána Boha. A pro sekundo jeho milost císaře a krále Rudolfa II. To snad přece ne. Prosím, slavná vrchnost a městské právo, to já světle a bíledně dokážu a vyložím. Prosím, vaše milosti, kdybych já například tuhle milého vašeho panoška a věrného služebníka, pana Zdenka, holí tlustou sepral, urazil bych vaší milošilinic. To zajisté. Víte, může pan Dačický urazil pána Boha všemohoucího proto, že urazil mne, věrného jeho služebníka, který už 30 let k jeho oslavě na pozam troubí. A poněvadž já už skrze 30 let těmato svýma rukama královské tolary razím a preguji, jsem já jeho milosti krále věrným služebníkem. A když pan Zheslova těžce potupil mou ženu, potupil mne. A když potupil mne, urazil následovně také jeho milost, císaře a krále našeho Rudolfa II. Vida. A mne na cti naškl, poněvadž nejsem žádná lotrině, kterou by každý opilec a pobuda na veřejných rincích a placích líbat i směl a mohl. A proto žádost k právu městskému vznáším, abych na své poctivosti náležitě opatřena byla. Toho paní Žovce jistě přáno bude. Spatřuje se v právech městských artikul, který by trest určoval na výstupek takový? V městských zápisech řečených memorabilia, čili paměti, při létě 1445 zapsáno se spatřuje, že jakýsi Mikuláš Vornátus tenkrát právě jako nyní urozený a statečný pan Mikuláš Dačický z Heslova nějaký poctivý fraucimor z bujnosti nešlechetně políbil. Tenkrát páni šepmistři ten nález učinili. Musil tě nadřečený ten Zuzaník z trestu dát ti nákladem svým stezku dláždití od klášterské fortny tak daleko, jak daleko mohla šňůra kol jeho domu a zahrady tažený dosáhnout ti. A to jest ona dosud trvající stezka kamená, nebolíž to štánvek, jakož někteří havéři říkají. Ano, štánvek říkají. Haj, proč bychom i my neměli se spravovat moudrostí starobylých předků našich? Nuže, právo královského města Horkutných povážilo a tak to nalezlo. Aby některý maršejdník horní obměřil dům urozeného a statečného pána Mikuláše Dačického z Heslova, od starodávna u slunce řečený, a co by loktů v objemu držel, tolik povinen jest nadřečený pan Mikuláš Dačický z Heslova z pokuty za nepočestné políbení paní Žovky
svým nákladem dát vydláždit od kostela svaté Barbory ke kostelu svatého Jakuba. A to v 6 nedělích. Leč by strana žalující do 24 hodin straně odsouzené odpuštění učinila. Odpuštění? Nikdy! Rozuměl si tomu náležitě, pane z Heslova? Světle a patrně, když jsem s chutí líbal, musím s chutí dláždit. Vaším milostem za spravedlnost poníženě děkujeme. A božího požehnání od srdce vinčujeme. Račte nyní, slovutní pánové, nález vynesti v příčině mordérského napadení královského oficíra Davida Wolframa. O tomto těžkém pádu v úradu bedlivou vejíti svědomí nám ukládá, neboť ortel práva městského jeho milosti králi k sankcionírování předložen býti musí. Nože, budiš po vůli vaší. Vejdi zatím, pane hofmistře, jménem mým v huť páně Wolframovou a osobně se ubezpeč, že jeho šmelckům štovní v pořádku se vynachází. Učiním, jak si přeješ, urozený pane. Vaše milosti, takto jsme uvážili. Aby všem dalším vejstupkům přítrž učiněna byla, zbavujeme z moci svého úřadu pana Mikuláše Dačického z Heslova práva k nošení kordu a bereme jej v přísné arestování. Ta spravedlnost však mně jakožto obyvateli tohoto království a osobě stavu urozeného náleží, že mohu za sebe buď postavit nebo na penězích položit rukojmí a napotom i hned všeho arestování prázden být do té doby, až by z komory královské vyšlo buď sankcionírování nebo reformárování ortelu pánů šepmistrů. Tohoto ulehčení sobě poníženě dožaduji a vyhledávám. Z rukojmí se mu nikdo nepostaví a na penězích nemá ani haléřku. Vysaďte rukojmí v tolařích. Žádosti pana Mikuláše Dačického dává se místa. Položí-li rukojmí 2000 tolarů, bude i hned z vězení šatlavního propuštěn. Dík ponížený za tu milost činím. Vaše milosti, s poctivou žádostí se však poníženě utíkám, abych v těchto nesnázích a těžkostech sa postaven nějakého měl potěšení a obveselení. Poníženě prosím, za nějaký truňk vína. Aj, pane z Heslova, ty se vynacházíš v rezidenci nejvyššího mincmistra království českého, nikoli v nějakém domě šenkovním. To je právě moje neštěstí. To mám žízeň. Já jsem věru té samé přirozenosti jako kapr. Vyhodil na sucho a třepá se pošetile a hloupě k posměchu každého nevyspělého studenta. Kdybych však měl truňk víno, a hned bych byl mrštný a bystrý jako kapr ve vodě. A zajisté bystře bych vyspytoval, kde vyhledat sobě těch 2000 tolarů rukojmí. Jinou jak dojde truňk, hned mne vždycky všechna fortuna opustí. Oho, milý pane Mikuláši, tentokrát si na teátrum tohoto světa komedii svou žalostivě dohrál. Na stará kolena splesnivíš i se svým starobylým erbem v obecní šatlavě. Pane Mikuláši, probuh, co to děláš? Činím pokání ze hříchů svých, pane Zdeněčku. Pane Mikuláši, neněváš se, že jsem svou prostořekostí tyto svízele na tebe uvalil? Ne, můj Zdeněčku, neněváš. A ty myslíš, že tebe jistě v šatlavu vsadí? Snad i doklady. Ale ty přece máš jistou toho povědomost, že je ten šmelcíř šibal. Ale světle a patrně ze šibalství usvědčit jej nemohu. A proto budu na svá stará léta potupně k arestu ortelován. Ach, milý pane Mikuláši, to jest velmi žalostivé. Mně je z tebe ze srdce líto. Vidíš, zde na horách mnozí lehce si tebe váží, ale já vždy cítil, že jsi přece jen člověk srdce dobrého. No, to jsi hodné pachole, že tak dobře o mě smýšlíš. Když se tak do tvých očí zadívám, připomínám sobě těch dobrých starodávných časů a vzpomínám také na jedno spanilé pachole, které jsem sobě z gruntu srdce oblíbil.
na pana Petříka ze Švamberka na Zvíkově. Ale to už je dávno, viď, pane Mikuláši? Dávno. Milý Zdeněčku, dávno. Pan Petr ze Švamberka jest už nyní jeho milosti císařské tajným radou a komořím. Otec jeho, pan Krištof, dávno už v pánu odpočívá. A máti jeho, byla to krásná paní ze slavného rodu pánu z Rožmberka, ta už také na věčnost se odebrala. Tak hynou slavní ti rodové domácí a cizozemci derou se do země české. Ale probůh, pane Mikuláši, neupadej ve smutek tak žalostivý. Hleď, když všichni tebe opustili, já, panošek ubohý, věrně při tobě zůstávám. A vzpomněl jsem na tebe tím, co jsi jakživ za nejlepší kladl. Dobrým truníkem Mělnického. Oh, Mělničina. Vzdána budiš čest a chvála svaté paměti slavného Karla otce vlasti. On ráčil nasázet na stráně Mělnické zrna ohnivého granátu českého. Z těch zrn vypučela réva a z ní prejští se až podnes ten ohnivý granát. Na zdraví všech, kdož dobře smýšlejí se zemí českou. Na tvé zdraví, pane Zeslova. A nyní rač zas vesel být, pane Mikuláši. Připíj si statně a já ti zatím něco podivného ukážu. Rač přečíst sobě tuto ceduli. Co je to asi? Vytrousil ji prve pan šmelcíř Wolfram, když si jej tak mistrně kordem sekal. Dnes po slunce západu u Fortny na cestě ke klášteru sedleckému budu zakuklena v šubu z liščí kůže prchneme. Podpis žádný. Podivná cedule. Ty pravíš, pane Zdeněčku, že tuto ceduli vytrousil David Wolfram? No ovšem, vždyť jsem ji sám hned ze země zdvihl. Podivná věc. To písmo jest nápodobně, jako by je byl psal frau Cimor nějaký. Prvé tu byla paní Žovka. A lidem jde pověst, že s týmž Wolframem muži svému straní prchneme. On si dnes vyzdvihl své atesty a pasporty a $5,000. A Bůh ví, co už si dolarů do svých kapes naládoval. Ten šibal už vítr lapá, že v lidu horním v podezření upadá. Prchneme. No kdož ví, prchneme-li. Promilý Bůh, pane Mikuláši, jak je to zmatené řeči vedeš? Milý Zdeněčku, rač pospíšiti sobě k paní mincmistrové a uctivě jí oznam, že jí jako svou patronku nebeskou vzývám a kvílivě prosím, aby se v této komnatě na chvilku vynajíti dáti ráčela. Ale pane Mikuláši, ona zle na tebe touží. Jen ti, pane Zdeněčku, a pros, oupěnlivě pros. Inu, tobě k libosti půjdu, ale mnoho dobrého nedoufám. Spanilou paní Žovku líbat a z pokuty za to šarednou ulici dláždit, to by dokázal i ten nejhloupější hašplknech z Kraňkovských trejbů, ale líbat a nedláždit a toho všetečného Davida zesekat a uniknout vězení šatlavskému, to by byl mistrný kumšt. Kdož ví? Kdož ví, co pánbu dá ti ráčí? Pan Zdeněk mi oznámil, že prý pane Zeslova prosbu nějakou ke mně máš. K tvé milosti zkroušeně zraků svých zdvihám v těžké starosti a fretuňku sa postavem a kvílivě prosím... Za přímluvu, jako obyčejně. Dnes, pane Zeslova, prosíš marně. A ve svém doufání velice zmejlen budeš. Já nejednou jsem tobě s těžkostí pomohla, protože z hlava bystrá a nad mnohé stavu urozeného učená. Kdyby jiný tvé zkušenosti měl a tvůj erb starožitný, dávno již držel by některý z předních úřadů zemských. Ty však svůj život jen v bujnostech a nezvedenostech vedeš, mnohých věcí nenáležitých proti pánu Bohu a dobrým lidem před sebe řeš a jen po domech šenkovních se potloukáš. Zda nevydávala bych poctivost svého jména zlým řečem v šanc, kdybych tebe ještě déle přímluvou svou fedrovala. Ne, tentokrát toho již neučiním. Poznej konečně zlého símě kyselé ovoce. Rci sám na spasení své duše, zda pravdu mluvím, či nepravdu. Boží pravdu. Nuže, sám to nalézáš. Rci mi tedy, probůh milý, nač troufáš se stále ty rvačky směle, nač ty sásky olíbání žen.
jinou jest nabílední odpověď. Své zboží pozemské, až na dům u slunce a jeden lůn mincmířský si prohýřil a musíš sobě natruňkne střídmí, na karban a kostky, sáskami smělými něco tolarů vydělat. Račko. Mlč jen, mlč, pane Mikuláši. Mně nezůstalo tajno, že ze sásky o 100 tolarů políbil si paní Žovku. Či snad na něco pánu bohu milejšího si potřeben byl toho 100 tolarů, než na frej víno, karban a kostky? No ano, jak ráčíš pravit... Na frej, na karba, na kostky, na truňk nestřídmí. Prosím, pane z Elkuše, račme jen k její milosti paní mincmistrové uvésti. Co to? Probůh živý, toť hlas maršejdníka Brtnického. Neračiš mě vaše milosti za zlé míti. Všemohoucí bože, toť Brtnický, pane maršejdníku, ty jsi živ. Sám Bůh všemohoucí ochránce mi se slati ráčil, ano, jsem při životě zachován. A k tobě, paní vzácná, nejprve spěchám, abych dík pokorný ti učinil za křesťanské milosrdenství, jež prokázala si mé ženě i mému děťátku. Brci však, promilý Bůh, co tebe potkalo? Paní znešená, já onehdy se pustil trejbem do Ráčachty, jež od starodávna se zůve červený lev, abych havěřům míry táhl, ve kterou stranu by horu prosedat měli. Co tak v pusté štole při kompasu maršejduji, trefím kahancem svým na švup, čili jedovaté dolové povětří. To se vznělo a mocně vybuchlo, jak by vypálil 10 vojenských tarasnic najednou. Hned všechny štemply, prkna a trámy, jimi štola vycimrována byla, se bořily, skály se pukly jako v den soudný a všecko s hrůzným hlomozem na mne se řítilo. V té chvíli smrtelné klesl jsem na skálu, nic jinak sobě nemysle, než že tím výbuchem umrtven jsem a pozbyl jsem všece k smyslu svých. Ubohý muži. Počase některým ke podívení svému z mráku se probouzím. Vůkol tma a v dálce v trhlinách skalních spodní cech vody divě hučely. Ale já se cítil při životě. Bylo se několik trámů a prken nápodobně jako štít nějaký vojanský nad mé tělo rozestřelo, skály zadrželo, mne od smrti ohavné retovalo. Z blízkého litlochu, k němuž trhlé skály cestu způsobili, zdravé povětří ke mně přišlo a já byl při životě zachráněn. Hned jsem v těch hrozných tmách za tento zázrak klečem modlitby vysílal k pánu bohu všemohoucímu a svaté paně Barboře, nás všech haveřů patronce milostivé, prosil jí, aby mě z těch propastí zemských na svět vyvést ráčila. Ale marně, dlouhé, jako věčnost sama, dlouhé byly to chvíle, hodiny, dny. Ubohý. Ubohý muži. Náhle cítil jsem pod nohou malý pramének spodních vod frátovních. K tomu jsem se schýlil a douškem některým svažil se v životě. Rukou tak ve tmách tápaje nalezl jsem zhaslý svůj kahanec. I zajásal jsem, byl v něm lůj. Já i hned z kahance svého něco loje pojedl. A tak vodou a lojem při životě bídně jsem se udržoval. Však kahanec byl brzy prázdný a já se cítil mdlým, chorým a smrti hrozně blízek. V tom lidských hlasů náhle zaslechnu. Vzkřiknu radostí, vztáhnu ruku. Cítím, že teplá ruka tiskne ruku mou a padám na skálu smyslu zbaven. Ubojí muži. Tak když smyslu svých jsem zase nabil, zřím nad sebou modrou nebes oblohu. Vůkol pole a lučiny a vůkol mne klečeli havéři z Kaňku. A když řekl jsem k ním: Hospodin všemohoucí, odplatiš vám skutek váš. Tu starší jejich ke mně pravil: Nám vděkem nejsi povinen. Nás 10 na Kaňku vyhledal, za nejtroufalejší kladl a jedním z těm tolarů podělil, abychom se o retování tvé pokoušeli. Kdo? Pan Mikuláš Dačický z Heslova. Cože pravíš? Ano. Pan Mikuláš Dačický z Heslova, kalicha našeho ctitel věrný, který, ač sám na statečku svém pozemském chudičký a potřebný, za 100 tolarů nejsmělejší horní čeleť najal a tak mne před jistou záhubou zachránil. Ale o tom si mě, pane z Heslova, ani slova nezvěstoval. Ach, pane z Heslova, ty zde? Rač díky přijati za křesťanský skutek svůj. Promilý Bůh, pane maršejníku, ustaň. Ustaň, obejmi mne. A počet mezi námi bude vyrovnán. Pane z Heslova, kdybys někdy skrze dopuštění boží v soužení a těžkosti jakékoliv upadl a pomoci lidské sobě vyhledávat musel, zavolej jen na haveře Kutnohorské a oni jistě statkem i životy svými na pomoc tobě pospíší. Pane Mikuláši,
Já prvé těžce tobě ukřivdila. Prosím, odpusť mi. Já už křivdám takovým dávno uvykl. Budiš to pánu bohu poručeno. Jeden každý pravý jen rváč, fechtýř, piják a frejř dačický. Užitečného o dačickém tu na horách nic nevědí. Že však ten starý fechtýř a piják také srdce má. A že mnohé hodiny práce užitečné bedliv a pamětliv jest. A že památku po sobě zůstaví, že snad páni Čechové budoucí častěji sobě vzpomenou pijáka a fechtýře dačického, než kteréhokoliv z těch pánů již nyní drží přední úřady zemské. Pane Mikuláši, já ti nerozumím. Můj děd po Přeslici, dobré paměti pan Bartoš z Práchňan, pilně zapisoval této země české osudy všeliké, slavné i žalostivé. Po něm zápisy činili jeho synové Jana Mikuláš a napotom páně Mikulášu vzeť dobré paměti pan otec můj Ondřej Dačický. Já všechny tyto paměti po léta v čistou knihu přepisoval a po celý život svůj také pilně poznamenával vše, co ve světě a předem v této zemi české se zběhlo slavného i truchlivého. O slavném vzejítí i persekuci našeho náboženství evangelického, o horách Kutných, jak jsou kdy vzkvétali a hynuli. A tyto kroniky pánům Čechům budoucím jako kšaft nějaký po sobě zůstavím. A po letech snad mnohý rozumně to čta řekne, Dačický byl sice hlava divoká, ale vlast svou a ty hory Kutné upřímně miloval a v poctivosti choval památku mistra Jana Husy. Pane Mikuláši, já tě nepoznávám. Ty veliké potěšení mi způsobuješ. O, já se tedy přece v tobě nemýlila. Díky, díky. Leč nyní rci, jakou ke mně žádost máš? Já prve obmýšlel prokázat jeho milosti králi i této zemi české a také panu mincmistrovi službu velikou. Já ti nerozumím. Rád bych byl světle dovodil a dokázal, že písnička moje o Davidu Wolframovi je pravdivá. Ty, že bys mohl důkaz takový k místu přivésti? Já doufám. Pro Bůh živý, učin to tedy. K dílu takovému potřeboval bych 2 hodiny svobody, ale já jsem vězněm pánů šepmistrů. Kdyby mi však pán Bůh milostivý patrona nějakého seslatráčil, který by za mne při právu městském na ty 2 hodiny 2000 tolarů rukojmí položil. Pane Mikuláši, těma 2000 tolary založím tě já. Nuže tedy, a já buď do 2 hodin důkazů těch provedu, anebo pod ztrátou cti ve vězení šatla v ním vynajíti se dám. Věříš mi, paní milostivá? Pane Mikuláši, věřím. Jest to srdce ryzí, jako těch hor kutenských stříbro nejlepší. Mně se zdá, že to člověku smrtelnému neuškodí, když tak někdy nějakým dobrým skutkem pánu bohu všemohoucímu potěšení způsobí a lidem dobré vůle radost udělá. Člověka takový dobrý skutek tuhle tak nějak líbezně hřeje jako doušek sladkého malvazíru a plyne z něho požehnání boží. Skoro bych si dělal prognostiku, že mi to políbení paní Žovky štěstí přinese. Zde, pane Mikuláši, 2000 tolarů. Paní vzácná. Páni šepmistři přicházejí. Pane z Heslova, poslyš nález. Skrze přísežného maršejníka horního tažena jest byla šňůra v úkol domu pana Mikuláše Dačického z Heslova, tak řečeného u slunce, která v sobě drží 680 loktů českých. Tak dlouhou stezku a 3 loktů z šíři povinen jest pan Mikuláš Dačický z Heslova nákladem svým vydláždiči dáti v ulici od kostela svaté Barbory ke kostelu svatého Jakuba. Zde šňůra prostranu odsouzenou. Krátké bylo líbání, dlouhé bude dláždění. V příčině druhé nalezeno a uznáno. Vinen jest pan Mikuláš Dačický z Heslova nářku cti královských pánů ouředlníků horních, způsobeného písní ohavnou a mordérským usilováním o život Davida Wolframa.
jeho milosti císařské oficíra horního a odsuzuje se k vězení šatlavnímu na 3 pořád běžící léta. Do sankcionírování tohoto ortelu komorou královskou bezpečným arestem šatlavním opatřen býti má, leč by se 2000 dolarů na svobodu vyručil. Já k rukám slavné vrchnosti a práva městského ty 2000 dolarů služebně deponíruji a za propuštění na svobodu nejponíženěji suplicíruji. Rukuj mi 2000 dolarů. Taková suma peněz v rukou pana Dačického. Kde pak si tak rychle nabil těch dolarů? Já druh diskrze chorého těla svého posilnění docházíval jsem do domu Šenkovního k Píšovům na truňk vína. Ale nabil jsem tam vědomosti o hanebném šizuňku, že tam totiž půl pinta o několik haléřků dražší jest, než v domě Šenkovním u Mědínků. I jal jsem se tedy docházet k Mědínkovu a dotčené haléřky, oč tam víno lacinější než u Píšů, v měšeček na úspory jsem ukládal. A abych jakožto dobrý ekonomus takových haléřků hodně mnoho sobě nahospodařil, pilně jsem truňku holdoval. A tak jsem truňkem rošafným těch 2000 dolarů poctivě nabil a vyzejskal. Pane z Heslova, ty zpráva městského, špriň mi nevážné sobě trop. O toho bych se nikdy neopovážil. Nyní vaší milosti ponížený dík ze všeho činím a pánům šepmistrům všeho dobrého na zdraví i měšcích od pána Boha prosebně vinčuju. U všech ďáblů zase nám unikl ten výtržník. Ale jak těch dolarů nabil... Račtež o záležitosti této tam relací poníženou sdělati. Pošleme ji zítra pilným poslem se zprávou paní Hofmistrovou na Hrad Pražský. Ano, ano. Pane Zdeňku, její milost paní žádám, aby se ke mně na chvíli vynajít dala. Přál sobě, pane Viléme? Přál bych sobě vědomosti o tom nabíti, od koho dostalo se panu Dačickému těch 2000 dolarů, jimi se tak náhle z vězení pánu šepmistrů vyručil. Pan Dačický se tedy z arestu vyručil? Ano. A nač se mne, pane Viléme, po těchto věcech dotazuješ? Poněvadž těžkých chovám starostí, že o tom po vědomosti mít ráčíš. A proč bych právě já o této případnosti lepších vědomostí měla než kdokoliv jiný? Ty jsi vždy víc, než potřebou se mi jevilo tomu zhýralci na ruku byla. Z toho odvozuji. Pane Viléme, ty sobě vedeš, jako by s právem útrpným vyznání nějakého země vynutit chtěl. Když to mám jistou toho důminku, že z ruky tvé těch dolarů nabil. No, a kdyby jich byl, z ruky mé obdržel? Co by bylo potom tobě, pane Viléme? Pranic. Mně, že by potom ničeho nebylo? Mně, nejvyššímu mincmistrovi tohoto království, jenž k religionu katolickému věrně se hlásím? Aj, pane Viléme, což jest mně po tvém religionu? Já, pane Viléme, z lásky tobě ruky své podala, ale pamětlivá souc, že předkové moji dobré paměti páni voděračtí z Hrušova od starodávna religionu pod obojí se spravovali, a poslušná jsouc svého svědomí a jen s tou výhradou ve smlouvu svatební s tebou jsem vešla, že mě v religionu mém sub utrakve žádného příkoří činiti nebudeš. A smlouva tato s tvojí vůlí v desky zemské v kvaterna památná barvy červené vložena jest byla. Já ze své moci jakožto manžel tvůj zpět vezmu rukojmí a dám i hned dačického richtáře městským jíti a do vězení šatlavního uvrci. K tomu nemáš práva. Já, že bych toho práva neměl, já, tvůj manžel a pán. Pane Zvřesovic, manželem mým jsi, nikoliv mým pánem. Nuže ano, znám se k tomu. Dala jsem panu z Heslova ty 2000 dolarů rukojmi. Proč jsem tak učinila, nelíbí se mi vyjeviti. Toť věcí jest jen mého svědomí a z toho počtem povinna jsem jen Bohu. A z peněz svých jen sobě. Neboť dala jsem ty 2000 dolarů širokých z užitku, jež ze statku mého spupného poslal mi regent můj. Mého statku Dobřeně. Jež se všemi dvory poplužními jen ke své a nedílné ruce držím. A který na jméno mé v desky zemské vložen jest.
Z tohoto mého zboží pozemského jen kruce mé užitkové veškeří vycházejí a z těch nejsem nikomu počtem povinna. A nikdo, ani sám této země král, nemůže mne zkracovat ve svobodách a právech, jež zaručuje mi zřízení zemské. Nuž, paní, to jest tedy slovo tvé poslední? Ještě ne. Ty, pane Viléme, často činíš mi z vyznání mého podobojí jako ze zločinu nějakého těžké výčitky. A svobod mých i práv a spravedlností nešetříš a v nic je obracíš. Tím bez práva mne urážíš a nešlechetně ke mně se chováš. Paní. Ano, nešlechetně. A proto žádám, aby skroušeným odprošením spravil se skřivt, jichž si na mých svobodách se dopustil. Já? Odprosit? Toho důtklivě sobě žádám. Nikdy. Nuže, když do jitra zítřejšího sprchlivosti a bezpráví svých omluvena se neučiníš a z urážek se nespravíš, opustím dům tvůj i hory Kutné a vezmu sídlo své jako vdovské na tvrzi své vdobření. Paní. Jsem, pane Viléme, hrdá žena a nedám sobě ve svobodách svého svědomí, aniž ve svých právích světských nikým, ani tebou, ani samým této země králem závata překážek činit. Buď do zítřka poctivou omluvou odpuštění mého sobě vyhledáš, nebo odjedu na Dobřeň. To, pane mincmistře, jest mé poslední slovo. Různice a nevole v mém manželství? Ne, ne, to není možné. Já odprošením jejího odpuštění sobě vyhledávati nikdy. Pane mincmistře! Promilý Bůh, pane hofmistře, co se stalo? Ty jsi přece zděšen. Já pilně vyhledával šmelcíře Wolframa, ale marně. Nelze ho vypátrati, aniž se doptati, kde by se vynacházel. Co pravíš? Kázal jsem tedy kovářům horním, aby huť jeho moci otevřeli. A nastojte, všechny kádě, jež stříbrem naplněné býti pravil, jsou prázdné. Prázdné? Prázdné pravíš? A v celé huti ani kventl stříbra a šmelcíř ten tam. Že zmizel? Ne, ne, toť nepodobno kvíř. My vydali mu z královské mince 15 000 dolarů nákladu na šmelce. A za dobrých 15 000 dolarů rud a kizu prošmelcoval. Ne, ne, to nemůže být. Podívej se, pane hofmistře, co se to děje? Na dvoře srocuje se houf havéřů s pochodněmi. Vozík, jaký s plachtou zakrytý s koníkem jedním, sem zavážejí. Vaše milosti, páni havéři houfně táhnou sem na vlaský dvůr. Patrně spuntovali se k rebelí a pozdvižení nějakému. Cože pozdvižení? Neračiš se, vaše milosti, ničeho lekat. To jen páni havéři z mého nabádání malých šprým sobě stropili. Ty jsi, pane Dačický, zajisté zase v lidu horním nějakých nevolí a různic způsobil. O, nikoli, vaše milosti, ne, ne. Neráčila vaše milost od sebe vydat panu šmelcíři Wolframovi a jeho ženě glejt nějaký a list fedrovní na cestu do říše? Glejt? Já? Nikoliv. Proč se toho doptáváš? Pan šmelcíř prokázal se glejtem takovým, že z doporučení vaší milosti i se ženou svoji cestu do země saské přece béře. Co to pravíš? Lež! Ošemetnou lež povídá! Žeť pan Wolfram ani ženy nemá. Troubíš do větru, pane pozaunéři. Tu jest ten glejt. Aby nadřečený David Wolfram, jeho milosti císařské horní oficír s manželkou svojí, na své cestě do svaté římské říše vším dobrým fedrován a žádným příkořím hydrován nebyl. A můj podpis? Ten je falešný. A můj sekret? I ten falešně je sformován. Mluv, člověče, kde jsi nabil této cedule. Inu, vaše milosti, pan šmelcíř podvodně a šibalsky dal se na utíkání pryč od těchto hor a zmizel. Tím ovšem ty hory škodu nevzali. Ale on sobě mnoha tisíci tolary měšec naládoval a to je pro královskou urboru škodlivé umenšení. Člověče, mluvíš pravdu, či sobě šašky s námi provozuješ? Vaše milosti, poctivou pravdu mluvím. A také pravdivé písničky skládám, což nyní bíledně se spatřuje, neboť šibal zlý je David Wolfram, stolary je dávno ten tam. Mocí práva
Tebe, pane Zeslova, vyzývám, abys poctivě svědomí vydal. Vašich milostí ponížený služebník. Když jsem léta páně 1598. táhl retovat uherské pevnosti Rábu s rukou pohanů, zapíchl jsem v prudké šermicli tímto kordem jedno turecké baše tak mistrně, že hned na místě zcepenělo. Tou krví tureckou nabil však můj kord moci kouzelné a já mohu jím sem na Vlašský dvůr citírovat všechny titulary, s nimiž ten šibalský šantročník od hor utekl. Co to šplechtáš za řeči, Jalové? Radšiš jen vaše milosti dovolit, abych zde některé kumšty kouzelné provozovat i směl. Zde, vaší milosti, tak podle váhy šacováno, dobrých 10 000 dolarů uctivě se prezentíruje. A zde, vaší milosti, další tolarové služebně se prezentírují. Pane hofmistře, já z toho všeho zmoudřeti nemohu. A já jako nasmyslík zmámený tu stojím. U všech ďáblů, pane Zeslova, mluv, jaké to kejkl soky s námi provozuješ. Vaše milosti, já přispěním a zásluhou tuhle pana Zdeněčka o zrádném útěku pana Šmelcíře jisté vědomosti nabil a vyručiv se na svobodu tyto tolary jsem k rukám královské komory služebně zkontrabantíroval. Kde však je David Wolfram? Ano, kde je? I toho jsem s pomocí a přispěním pánů haveřů s frau Cimorem nějakým tajemně zakukleným vaší milosti k potěšení mistrně polapil. Tyže si jej. A dovolím si jej vaší milostem in person poctivě prezentírovat. Nože, pane mincmistře, ten pan Dačický přece není tak jalový písničkář a pobuda. Přísahám Bůh, on mistrnou věc provedl a protož prosbu činím, abys mě poblouznění mého ničím zlým nevzpomínala a odpustila. S výhradou všech svých práv a svobod ti, pane Viléme, odpouštím. Díky, paní Ludmilo. Díky. Že se bránili a spěčovali před vaší milost předstoupit, museli jsme je šňůrou z pečetí pánů šepmistrů opatřiti a tak je slavné vrchnosti a právu městskému odevzdávám. David Wolfram, šmelcíř stříbra kumštovního. Lotře zrádný, tak zle užil si důvěry jeho milosti krále i naší, ty jsi propadl právu. Stráže, toho šibala arestem opatříte. Pryč ode mě! Já v kouzlech a umění nigromatickém jsem vyučen. A kdo se mě dotkne, ten ve zdraví roka nedočká. Ty, ty šibalský šantročníku, tím obmyslem nás neochlameš. A zde frau Cimor v kápi zahalený, který pana Wolframa doprovázeti měl. Který pak asi líbezný frau Cimor vězí v této mumraji. Jistě, že ten šmelcíř muži některému fortelně manželku uloudil. O, ti mužové jsou nyní na smyslech tak pošetilí. Kápi dolů. Ne, ne! Cože, ale... Paní Žovka? Svatá Barbora, moje žena... Ona chtěla s tím šibalem pryč ode mě uprchnout. Všemohoucí bože. Pane Zeslova, co to má znamenat? Já ji retuji, aby nedostala pardu spod pranéřem. Cože? Tože jest paní Žovka? Přisahám Bůh, ano, jest to ctnostná a bohabojná paní Žovka, kterou ten lotřík zoufalý proti její vůli mocí a násilím uloudil a chtěl pryč unésti, ano, mocí a násilím. Svatá pano Barbaro, vaše milost praví, že mocí a násilím uloudil. Ano, mocí a násilím. Nepláč, zlatý papoušku, nepláč. Počkej, o ukladníku, tohle ti právem pasírováno nebude. Za to ti vypálí kat pěkný cejch na čelo. Ten frau Cimor, horoucí milostí lásky v srdci svém ke mně zapálen, z dobré vůle se mnou na utíkání sedal. I ty, lotře obmyslný, myslíš sobě, když řeč svou jako nějaký prokurátor kumštovními cirádami vyzdobíš, že pravdu v nic obrátíš? Ty ošemetný šalebníku, jen si jeho milost krále falešnými pasporty obelstil? Ty, jen si glejt a peče tě nápodobně sformoval? Ty sobě myslíš, že tvým podvodným obmyslům někdo víry dá? Oj, to ve svém šibalství velice jmejlen budeš. Tak pošetilý na rozumu, my zde na horách nejsme. Odveďte ho do arestu. Zítra pošleme jej k souzení na hrad pražský. Však těšte se všichni. Já pošlu na vás neduhy všeliké, mor černý, hlíři, boule, pryskejře. Z bílé věže či z Daliborky. Šťastnou cestu,
pane Davide. Moje srdíčko zlaté, ty musíš tohoto urozeného a statečného pána z vděčnosti za své retování líbezně obejmouti a lahodně políbiti. Inu, kdybych věděl, že nebudu muset za to políbení ulici dláždit. Přísám Bůh ne. O to věru sobě půst neuložím. Díky, pane ze slova, díky. Ani za to políbení, ani za to onehdejší, neboť já panu ze slova odpuštění činím a žádám, aby mu to dláždění pardonírováno bylo. Žádosti té dává se místa. Jsi svoboden, pane Mikuláši. Já tobě, pane z Heslova, dík povinný činím za služby, jež si jeho milosti králi i mě prokázal. Já tobě děkuji, pane Mikuláši. Zde tvoje rukojmí. 2000 tolarů. Ty tolary mě nenáležejí. Nuž, a komu náležejí? Tomu, na jehož zdraví dnešního večera v domě šenkovním u Mědínků my dva první pohár malvazíru vyprázdníme. A netoliko jen ten první. A kdo je to? Šlechetná této země české dcera a religionu evangelického i památky Husovi věrná ctitelka paní Mincmistrová.